To, co vidíte za mnou, Open House Brno. Festival, který vám ukáže Brno tak, jak ho neznáte. Tak teď vám ukážem něco, co naprostá většina Brňanů ale opravdu absolutně nezná. Protože je to ukryto v areálu Mendelovy univerzity a jmenuje se to Ústav nábytku. Studuje se tady nábytek a studuje se tady nábytek po všech stranách. Je to takový ústav, který navštěvují budoucí producenti nábytku. To znamená lidé, kteří umí okolo nábytku prakticky všechno. Tak pojďme dál, podíváme se, co je vevnitř. Tady se dělají vlastně produkty, respektive prototypy nebo modely 1:1. To znamená, že všechny ty věci, které tady vidíte, tak jsou naprosto spolehlivě funkční, protože jsou vyřešeny nejenom po stránce designu, ale samozřejmě i po stránce materiálu, technologie výroby, po stránce třeba antropometrie, jo, mělo by se v tom sedět vždycky dobře. Typickým příkladem výrobku, který se ještě před několika lety nevyráběl, je toto křeslo. To křeslo je nadizajnované tak, že má takový vysoký záda, opíráme se. A proč to tak je? Protože i v kanceláři a všude používáme tento drobný přístroj, do kterého mluvíme a nechceme, aby nás slyšeli všichni okolo, respektive nechceme je rušit. Takže vznikl takovejto typ jakýhosi výrobku, který přitom ale ve své podstatě je tady už 5000 let. Samozřejmě pracujeme s 3D tiskárnama, tak jak dneska pracují všichni. Ale my s nimi pracujeme jinak, jiným způsobem. Řekl bych, že je využíváme tak, jaký je dneska jejich technologická jakoby místo, hrana. My neděláme výrobky z 3D tiskáren. My děláme konstrukční detaily. A to, že tento detail vytvoříme v 3D tiskárně, plastovej, tak nám to jinak by to byl strašně drahý detail, dělali by se formy a tak dále, který by vůbec neumožnil tuto konstrukci a tento tvar věšáku. Jo? Takže tím, že vymyslíme tento detail v 3D tiskárně, vlastně nám umožní úplně jiný a nový tvarování výrobku. A dokonce to lehce i jako varíruje funkce toho výrobku. Drobná výtvarná práce, která vznikla vlastně ze vzorků, které se používají pro odzkoušení mořidel a povrchových úprav. Ale pojďme nahoru. Vstoupíme do zasedačky. To je taková místnost, kde přijímáme návštěvy. Aby byla taky nějaká místnost, která trošku reprezentuje, že jsme ústav nábytku. Protože jinak samozřejmě kovářova kobyla chodí bosá, tak jak je u nás dobrým zvykem. No a tady jsou ukázky prací, zase samozřejmě vizualizací nejrůznějším způsobem a opět nějaké prototypy nábytku, které vyrobili studenti. Víš, tady jsou právě ty modílky, které jsou vyráběny, některé z nich, na té 3D tiskárně. Jako jo. A je to fakt takový to prvotní ověření si myšlenky, jestli to v tom prostoru vypadá dobře. Já mám totiž jednu věc, která se až tak moc neví. Třeba nakreslit tady tu tonetku, to je klasická tonetka 14, která se vyrábí už x desítek let, skoro 100, jak bych řekl, tak
To se vždycky kreslilo tak, když ještě nebyly počítače, že se to kreslilo, židle se vždycky kreslily 1:1. Jo, vůbec jiný výkresy než 1:1 prostě se nedali, protože to je trojrozměrný objekt, který se strašně složitě převádí do toho dvourozměrného zobrazení jako na výkrese, protože prostě tu vyžaduje velkou představivost. Tady vyrábějí konstrukční detaily z plastu, a to konstrukční detaily takové, které se po celou dobu historie nábytku v podstatě nedaly vyrábět. Z jednoduchého důvodu. Nebyly tiskárny. Podíváme se do ateliéru. Probíhá výuka, zkusíme to. To na 2 týdny. Dobrý den, přátelé. Budeme pokračovat na tom půdoryse, který máte teďka rozpracovaný, tak aby jsme se dostali do nějaké finální podoby už v rámci týmu. No nic, přátelé, já jdu pracovat. Je taková doba. Bude trvat ještě dlouho, kdy budeme muset pracovat.